Zdravím vás. Po skoro měsíčních spekulacích jsme se konečně dočkali. Stanču podepsal smlouvu v pražské Spartě a stal se tak nejdražším hráčem v historii České ligy. A v dnešním videu si představíme, jak může Spartě pomoci. Ale ještě než začneme, chtěl bych vás upozornit, že 7. ledna vyšlo nové číslo časopisu a už 7. února se můžete těšit na další, které bude plné skvělých článků. Pokud se o fotbal zajímáš víc, určitě si přečti ukázku z knihy o Mourinhovi, kterou napsal Lukáš Práža. Teď už se ale dostaneme k mému videu. Fanoušci Sparty si tohoto Rumuna určitě velmi dobře pamatují z minulé sezóny, když dokázal proti Spartě ve dvojzápase vstřelit 3 góly a díky tomu Steaua Bukurešť vyřadila Spartu z předkola Ligy mistrů. Na konci letního přestupového období v roce 2016 ale přestoupil do Anderlechtu jako nejdražší hráč belgické ligy. V této sezóně ale za Anderlecht příliš nenastupoval a dokázal vstřelit pouze 1 gól, což je v porovnání s ostatními sezónami obrovský pokles. Každopádně tento ofenzivní střední záložník je velmi kvalitní fotbalista a tento přestup mi z pohledu Sparty dává smysl. Je mu pouze 24 let a nejlepší roky má před sebou. Má opět motivaci na sobě pracovat, ale hlavně je to hráč, kterého Sparta extrémně potřebovala, protože Spartě na podzim chyběl tvořivý záložník. Samozřejmě můžeme říct, že měla Tomáše Rosického, ale toho bohužel do hry příliš nepustilo zranění. O chybějícím tvořivém záložníku je svědčí hlavně statistika asistencí. Víte, kdo měl ze Sparty v podzimní části nejvíce asistencí? Byli to krajní obránci. Dobře, můžeme říkat, že Vatadželu ke konci sezóny nastupoval v záloze, ale Zaustel je čistě pravý back. Ofenzivní hvězdy jako Biabiany nebo Ben Chaim si za celou sezónu připsali pouze 1 asistenci. Určitě si spousta fanoušků bude říkat, že do týmu přichází další cizinec a že je to pro klub špatně. Naprosto souhlasím, že letním posilám se nedařilo, ale neřekl bych, že by to bylo tím, že to jsou špatní fotbalisté. Chyběla mi u nich ochota porvat se o každý míč a touha vyhrát každý zápas. Proto musí Stanču změnit svůj přístup a na hřišti vždy nechat 100%. Motivace hráčů samozřejmě klesla i neúspěchem v Evropské lize, když se nedokázali dostat přes Bělehrad. Z tolika nových hráčů v týmu samozřejmě plynula i nesehranost mužstva, které nemělo do konce října skoro žádnou tvář. Sparta se ale od té doby začala zvedat. Troma členy národ útoku začal nasazovat Josefa Šurala, který je momentálně nejlepším střelcem týmu. Z troma členy postupně hráče, který nejezdili na 100%, ze sestavy vyřadil. V prvním zápase Sparty pod jeho vedením nastoupilo v základní sestavě dokonce 8 cizinců. Ale na konci sezóny už se v sestavě objevilo pouze 6 cizinců a z toho 2 Slováci. Výsledky Sparty byly pořád špatné, ale hra se postupně začala zvedat. Sparta ale často doplácala na individuální chyby v obraně, z čehož pramenily góly soupeře. Dlouho hledala ideální složení stoperské dvojice. Na pozici stopera se postupně vystřídalo 5 hráčů, než konečně začala pravidelně nastupovat dvojice Štětina Hovorka. Do Francie také odešel brankář Tomáš Koubek, který je určitě kvalitnější než Dubravka. Na obrázku nyní můžete vidět sestavu z posledních zápasů. Sparta po většinu sezony používala rozestavení 4-2-3-1. Teď jste si určitě všimli, že ze sestavy vypadl Vatadželu, ale k tomu se ještě později dostanu. V této formaci by Stanču nastupoval na pozici středního ofenzivního záložníka. Mezi jeho nejsilnější stránky ale nepatří pouze tvořivost, kdy je schopný vymyslet geniální průnikové přihrávky. Je také skvělý v driblinku, v soubích 1-1 a také má výbornou střelu ze střední vzdálenosti, hlavně jeho pravou nohou. A nesmíme zapomínat, že je také výborným exekutorem standardních situací, o čem už několikrát přesvědčil. Pod sebou bude mít 2 defenzivní záložníky a tím pádem nebude mít tolik defenzivních povinností a dopředu bude mít úplnou volnost. Zároveň nezapomeň, že vyšlo lednové číslo online časopisu Fotbal netradičně, které je stále zdarma. Teď už se můžeš podívat na několik článků z aktuálního čísla, které si určitě nenechej ujít. Taktické analýzy nebo zajímavé blogy, které nikdy jinde nenajdeš. Zkrátka si narazil na časopis, díky kterému se na fotbal podíváš více dopodrobna. Ať už se jedná o články AC Milan, Barcelonu pod Valverdem, Loftus Czech, GC nebo ideální sestavy top 5 světových lig či naší domácí ligy za poslední měsíc. V neposlední řadě časopis si stačí stáhnout a můžeš si ho číst v mobilu, tabletu nebo notebooku, zkrátka kde ti to bude příjemný. Pod sebou bude mít 2 defenzivní záložníky a tím pádem nebude mít tolik defenzivních povinností a dopředu bude mít úplnou volnost. Přesně takového hráče Sparta podle mého názoru na podzim postrádala. Dobře, měla Biabianiho či Benchajma, kteří jsou velmi rychlí a silní v soubojích 1-1, ale v kreativitě se nemůžou rovnat hráči, jako je Stanču. Kolem něj by se měla točit celá ofenzivní hra Sparty a právě on by měl diktovat tempo hry.
Sparta ve většině zápasů soupeře přehrávala, ale nedokázala se příliš dostat do zakončení. V tomto ohledu Stanču určitě pomůže a bude spoluhráčům servírovat předfinální přihrávky. Ukážeme si to na konkrétním příkladu. Sparta dobývá soupeře a snaží se dostat do uzavřené obrany. Stanču dostane míč, dokáže se prosadit jeden na jednoho, pak posílá pronikovou přihrávku na Karlece, který už poté může centrovat a Šural dává gól. Pokud soupeř bude bránit hodně hluboko a Sparta se nebude moci dostat do vápna, může využít své skvělé střely ze střední vzdálenosti po přiklemnutí hrotového útočníka. Ještě vám ukážu poslední dobou velmi moderní variantu na tři obránce, kterou Sparta zkoušela v přípravných zápasech. V této pozici by Stanču operoval před dvěma útočníky a zásoboval je průnikovými přidávky za obranu soupeře. Na pozici levého halfbacka jsem upřednostnil Vatažela, protože podporuje víc ofenzivu než Čivič nebo Kadlec. Teď vám ukážu moji ideální sestavu. Zůstanu u formace 4-2-3-1, kterou Sparta nejvíce používala. Obranu jsem měl jistou až na levého beka, když jsem dlouho váhal, koho tam vlastně zařadím. Nakonec jsem ale zvolil Vatažela, protože Sparta ve většině zápasů hraje uzavřené obrany a díky jeho ofenzivním výpadům, centrum a asistencím jsem se rozhodl právě pro něj. Do zápasu proti silnějším týmům bych ale spíše zařazoval Michala Kadlece nebo Čiviče, kteří jsou zase lepší v defenzivní činnosti. Michal Kadlec je určitě i varianta na pozici stopera, ale nechtěl jsem sahat do sehrané dvojice. Na pozici defenzivních záložníků jsem vybral duo Mavuba Frýdek, kteří budou krýt Stanča na pozici desítky. Na levého záložníka jsem vybral Benchajma. Ano, rozhodl jsem se mu dát ještě šanci, protože v přípravě se mu zatím střelecky daří a věřím, že má motivaci všem ukázat, že na to opravdu má. Na pravou stranu umístím Václava Kadlece. Je to sice spíše útočník, ale díky své rychlosti v pohodě může hrát i z kraje. Jako náhradu za jakéhokoliv ofenzivního záložníka beru Plavšiče, který je velmi kvalitní s míčem a v kombinaci. A na hrot musím dát nejlepšího střelce týmu Josefa Šurala. Samozřejmě existuje spousta variant, jak může Stromačany sestavit základní jedenáctku. Proto pište do komentářů nebo na Instagram vaši ideální sestavu a určitě se o tom můžeme pobavit. Každopádně tento přestup hodnotím jako velmi vydařený a myslím, že se Stanču stane hvězdou ligy a pomůže Spartě k lepším výsledkům než na podzim. Upřímně si myslím, že Sparta by se zvedla i bez něj, protože přes zimní pauzu trenér hráče důkladně pozná a přenese na ně svůj herní styl, ale v tomto Rumunovi mají zaručenou individuální kvalitu a je to hráč, který sám může rozhodovat zápas. Doufám, že se vám dnešní video líbilo a pokud chcete více videí z České ligy, určitě dejte like a já se budu těšit u dalšího videa. Čau čau. We'll be right back.